Ahoj, moje jméno je Tomáš Drdla, jsem webotvůrce, ShopTet Premium Partner a dnes se seznámíme s Lucy. Lucy je náš Open Cloud autonomní agent. Na začátku disclaimer. Všechno to, co tady ukážeme, dělám na našich devdatech, interních nástrojích a Lucy nemá přístup k ničemu, co by bylo citlivý. Opatrně, teď ten systém není ještě úplně produkčně použitelný, ale je to extrémně důležité demo toho, kam AI směřuje a co AI znamená. A my si ukážeme kombinaci Lucy s ShopTet API. To znamená, jako první si otevřu Telegram, skrz který já s Lucy komunikuju a ověřím, jestli tady je Lucy. Tak, teďka chviličku musím počkat a jenom Lucy nám hnedka odpoví. Tak, Lucy už nám naskočila, byl trošku výpadek Antropiku, co se občas stane. Tak, co od Lucy budeme chtít? Chci, aby se představila. Můžeš se nám do videa představit, co jsi a co děláš u webotvůrců? Myslím, než nám Lucy odpoví. K agentovi přistupujeme tak, že vlastně Lucy je úplně autonomní agent. Je to jako, to byl člen týmu, říkám, že to je náš 13. vývojář, má vlastní Git, má vlastní přístup do Freela, do Slacku, všechny věci běží prostě autonomně, nemá žádný přístup, který by s ním měl společný. Je to kvůli bezpečnosti, protože ten systém může být hacknut, může tam být prompt injection a další věci. To znamená, je důležité tohle mít pod kontrolou a mít tam jen a pouze data, které si můžete dovolit přijít, které nejsou pro vás kritické. To znamená, teď ještě určitě to není pro produkci. Tak, tady vidím, že se nám Lucy představilo. Ahoj, já jsem Lucy webotvůrce a AI agent týmu webotvůrců, jsem digitální členka a hromada dalších věcí. U Lucy je super to, že vy jste schopni jim nahrát de facto neomezený content. Znamená, ona má nahranou naši brandovou strategii, má nahranou komunikační manuál, má naše doplňky nastudované, jak fungují od zdrojového kódu přes návody a další věci. Lucy se dokáže i autonomně zlepšovat, to znamená, já jí můžu napsat, ať mě vypíše 5-10 věcí, jak se zlepšit, a Lucy se dokáže sama autonomně učit. To znamená, to, co já po ní teďka budu chtít, je, ať si nastuduje ShopTet Premium API. Tak. Nastuduj si ShopTet Premium API. Budu se tě pak dotazovat na věci ohledně e-shopu. To znamená, teďka Lucy má tu dokumentaci, ona si ji autonomně projde. Lucy má vlastně k dispozici celý svůj MacBook Mini. To znamená, ona může procházet věci, stahovat, vidí obraz, může ovládat prohlížeč a může dělat spoustu dalších věcí. Vidím, že ten agent nad tím contentem přemýšlí jinak. Nepřemýšlí tak, jak člověk, že by procházel web, ale vidím, že si stáhne soubor, který je pro ní dobrý. Což je vlastně tady ten YAML, což je taková technická dokumentace, ze kterou ten AI dokáže mnohem líp pracovat. Tak, jako další jí musím dát ten přístup do AI. To znamená, tady jsem jí dal přístup k našemu ShopTet Premium demo účtu. Tady je API klíč, ten si ulož. Zkus, jestli API funguje. Tak, Lucy běží na modelu Sonnet 4.6, který aktuálně dle toho, co jsem zkoušel, oproti porovnání OpenAI Codexu, Gemini, Kimi a dalším modelům vychází nejlíp poměr cena výkon. Provoz stojí zhruba od nějakých 90 až 200 euro měsíčně, plus nějaký hardware, na kterém to může běžet. Zkoušel jsem další porovnání s Gemini, ta byla taky dobrá. Problém byl, že došly denní limity během 15 minut, to znamená, s agentem si moc nepopovídáte. OpenAI za mě nebylo úplně tak dobrý, ten Sonnet je za mě o velký kus dál. A tím, že vy toho agenta chcete, aby se s ním dalo pracovat, tak je důležité mít ten aktuálně nejlepší možný model. Lucy si umí sama autonomně doučovat věci pomocí tzv. Skills, to znamená, dokáže se naučit pracovat s UX, se SEO, s auditem. Může mít přístup do služeb, to znamená, ona si může skrz otevřít Google Search Console, Analytics, Clarity a spoustu dalších služeb, což je za mě ta nejsilnější a nejlepší věc. To znamená, Lucy, když nám dělá audit, tak je schopná se podívat na ten data z pohledu SEA, z pohledu zdrojového kódu, z pohledu toho, jak ty lidi chodí, nechodí, skrz třeba Clarity a další věci. To znamená, teďka už vidím, že Lucy si to nastudovala, že s tím umí pracovat, tak pojďme jí dát nějakou otázku, to znamená, kolik
kolik je na e-shopu za poslední týden. Tak, zeptáme se jí, kolik je na e-shopu za poslední týden objednávek a uvidíme, co nám Lucy řekne. Tak, a jinak, co je důležité, tak Lucy má v sobě zakomponovaný samoopravný učící se algoritmus. To znamená, Lucy nám třeba kontroluje kódy, když vydáme novou verzi našich doplňků, tak Lucy každý kód projde. V začátku to bylo tak, že ona vždycky přišel ten request, ona to prošla, napsala k tomu, co si o tom myslí, nemyslí a kolega ji tam mohl označit. To znamená, kolega ji označil, že ten bod 3 je podle něho blbost a protože tohle a chtěli spolu debatovat. Lucy ten komentář přečetla a odpověděla, ale bohužel si ho přečetla 9krát a nikdy si nepoznačila, že vlastně kolegovi odpověděla. To znamená, že Lucy se pak po určitém čase naučila, že odpovídá 9krát na to stejné, že tohle není cesta. To znamená, převedla si všechny ty data do databáze, tak, aby věděla, jestli už odpověděla nebo odpověděla. Tak, mezi tím už vidím, že vlastně za ten poslední týden, to znamená od 22. je tam celkově 9 objednávek, celkově to je za necelých 19 000, průměr objednávky je 2105 korun. Jak jsem říkal, tohle je demo e-shop, takže jsou to nějaké ukázkové čísla. Tak, jako další se můžeme nechat Lucy upravit nějaký produkt. To znamená, třeba najdi mi nějaký produkt, nebo najdi mi na e-shopu produkt 1 kg kávy. Tak. A u tohoto produktu pak navrhni zajímavé kupy. Tak, já Lucy i ty úkoly můžu dávat do fronty. Je lepší si to nechat a vždycky jeden úkol, protože ten agent má nějaký určitý omezený kontext, nějakou flow a další věci, ale je možné s tím agentem pracovat i tak, že mu vyloženě to nahážu do fronty, nechám ho pracovat. Co je ještě dobré, když mu dám nějaký větší úkol, tak si nastavit notifikaci a tomu agentovi se připomenout. Dát si třeba, že mu zadám jí tu analýzu a za 15-20 minut jí pošlu další zprávu, kde se jí zeptám, jak to dopadlo. Protože občas se stane, že ten agent zapomene odpovědět, že není úplně prostě dokonalý, je potřeba hlídat. Obecně za mě ten agent je jako takový juniorní vývojář, který má seniorní skill v určitých věcech, ale nemá ještě takovou tu 100% výchovu, disciplínu a další věci. Tak, vidím, že Lucy už nám odpověděla, dala si teda chvíli přestávku a to se občas stane, protože ten agent, když nad tím přemýšlí, tak to vyžaduje svůj čas. Vidím, že našla ten produkt, vidím, že k němu vymyslela ten popisek, kdy z 1 kg kávy, což není úplně zajímavý popisek, to změnila 1 kg prémiové kávy, celá zrna i mletá, vymyslela krásný krátký popisek, dlouhý popisek, description a další věci. Dokonce mě poslala i fotku, jak ten produkt pak vypadá. Já bych si z Lucy dál mohl hrát, nechat jí tvořit fotky, upravovat produkt a další věci. Každopádně ta myšlenka tohohle videa je to, že tohle je dobré si vyzkoušet, protože dneska to ještě není tam, kde by to mělo být, ale za prostě pár měsíců, půl roku, tohle to bude běžná součást těch lidí, kteří jsou early adopters AI a bude to věc, která zase posune to, co AI dneska dokáže, za mě o veliký kus. Takže OpenClaw doporučuji všem vyzkoušet na vývojové verzi vašeho e-shopu. Ahoj!